Dámy a pánové, dovolte mi Echář Čítel u dalšího videa, které je zároveň posledním z naší série o starověkém Řecku. V minulém videu o Peloponéské válce jsme si říkali, jak si notlivé řecké městské státy vyčerpaly válčením a tak se nám to otevírá prostor pro nové mocnosti. Toho dokázal využít jeden z největších vojevůců všech dob, Alexandr Veliký. Nejprve se však musíme podívat na jeho otce, Filipa II. Makedonského, který celou tu velkou expanzi započal a také na samotnou Makedonii. To byl poměrně hodnatý stát severně od Řecka a přestože tam žili Řekové, ostatní řecké státy je považovaly za barbary. Funkovala tu takzvaná vojenská demokracie. To znamená, že krále volili všichni muži, kteří sloužili v armádě. Jedním takovým králem byl od roku 359 při naším letopočtem Filip II. Ten byl v mládí zajatcem řeckých tébách, kde nastudoval řecké válečné taktiky. A po propuštění a návratu do Makedonie začal s reformami po vzoru řeckých měst. Nejprve celou Makedonii sjednotil a pak začal pomalu rozširovat její území směrem k moři, které do té doby Makedonie neměla. Jako jedny z prvních si tuto novou hrozbu uvědomili Atény, kde se kvůli tomu začaly vést politické debaty. Spojenectví s Makedonií navrhoval řečník Isokrates, proti němu se za zastavení Makedonie stavil slavný řečník Demosthenes. Jeho řeči proti Filipovi II., takzvané Filipiky, to je natolik známé, že se i dodnes toto slovo používá ve významu útočná řeč. Demosthenes nakonec této debatě zvítězil. A tak se Atény roku 338 před naším letopočtem společně s dalšími řeckými státy utkaly z Makedonií v bitvě u Chaironeje. Zde Makedonie k překvapení řeků zvítězila, a to zejména díky falangám, což byl vojenský útvar podobný římské želvě. O rok později, tedy roku 337 před naším letopočtem, svolal Filip tzv. Korinský kongres, toho se kromě Sparty zúčastnili všechny městské státy, které zde museli přijmout posádky Makedonců na svém území a nechat Makedony ovládat veškerou zahraniční politiku celého Řecka. O další rok později byl Filip II. zavražděn svým strážcem s největší pravděpodobností na rozkaz své manželky. Vlády se tak ujal jeho 18-letý syn, Alexandr Makedonský. Jehož učitelem byl mimochodem slavný filozof Aristoteles tuto chvíli se začaly proti Makedonii některé řecké městské státy bouřit, protože si mysleli, že by mohl být mladý Alexandr slabým králem. To se ale šeredně mýlili. Alexandr si jako exemplární příklad vybral téby, které se zrovna bouřily a doslova je srovnal se zemí, nebo pokud chcete, vypálil do základů. Údajně nechal z celého města stát pouze chrámy a dům básníka Pindara, kterého měl rád. Tohle všechny řeky přesvědčilo a tak přestali protestovat přidali se do jeho armády a Alexandr se mohl rovnou vydat dál. V roku 334 před naším letopočtem zahájil svou invazi do Malé Asie. 40 000 řeckých vojáků překročil Helespont a začala válka s odvěkým nepřítelem Řecka, Perzií. Ta nejprve utrpěla porážku u deky Granikos a pak Alexandr začal dobývat jednu perskou provincii, takzvanou Satrapii, za druhou. K zimu tohoto roku se rozhodl strávit ve městě Gordion, když tam se svou armádou dorazil, dozvěděl se od místních obyvatel o složitém uzlu na jednom voze. Pod legendy se ten, kdo jej dokáže rozplést, stane pánem světa. Alexandr vyřešil tento problém v skutku inovativně. Vytáhl meč a uzel rozsekl. Dodnes se používá spojení rozetnout gordický uzel ve smyslu vyřešit jednoduše nějaký zapeklitý problém. V následujícím roce se Aleksandrova armáda střetla přímo s armádou perského krále Dáreja III. Po Alexandrově vítězství se samotnému Dáreovi podařilo uniknout, do zajetí však padla celá jeho rodina i perská státní pokladna. Dále pokračoval Alexandr do Egypta, kde byl jmenován faraonem. V roku 331 před naším letopočtem byly peršané definitivně poraženi v bitvě u Gaugamel. znovu utekl, ale tentokrát ho někdo chytil a přinesl Alexandrovi jeho utnutou hlavu. Perské hlavní město Persepolis pak bylo vypáleno. Na Alexandrové dobývání světa bylo zajímavé, že přestože státy zbavil autonomie a vlastní vlády, nevnusoval jim vlastní řeckou kulturu a ponechával jim jejich tradice i náboženství. O moc dál se však Alexandr nedostal. Chtěl pokračovat do Indie, ale jeho vojáci již odmítli dál bojovat a tak mu nezbylo nic jiného, než se vrátit domů. A tím domovem bylo nové hlavní město Babylon. V roku 323 před naším letopočtem Měsíc před svými 33. narozeninami Alexandr zemřel. Příčina jeho smrti není dodnes celá jasná, stejně tak jako místo jeho hrobu. Jisté však je, že v době své smrti měl jen jednoho velmi mladého syna a tak se rozhodl předat svou vládu svému nejvěrnějšímu generálovi Perdikovi. S tím ale nesouhlasilo několik ostatních Alexandrových velitelů, takzvaných diadochů, kteří si území této obrovské říše rozebrali. Antigonos si vydobil Řecko v Makedonie Lísimacho z dnešní západní Turecko a Ptolemaios z Egypt, kde založil dynastii ptolemajovců. Od této doby tak vládli v Egyptě Řekové. Posledním následníkem tohoto rodu byla slavná královna Kleopatra. No a prakticky celý zbytek Makedonské říše, tedy všechno východně od Turecka, připadl Seleukovi. No a tím jsme dokončili celé dějiny Sarověkého Řecka. Pokud se neviděl úvod a Peloponéskou válku, která tomuhle předcházela, máte je tady nalevo. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak můžete dát palec nahoru, případně do toho Já se s vámi loučím a uvidíme se zase někdy příště u nějakého dalšího videa. Zatím, čau, čau.